čum zahrajeme hru. Půjdeš tam od té tyčky až k sobě, máš vždycky jeden pokus. Když ji trefíš, jdeš dál, dokud se netrefíš, jakoby. A začínáme asi od té bližší, ne? Tady od té bližší, jdeš dál. Jako takhle. A musíš se vždycky trefit. Trefím. Jo. To se odrazí do nás. Naším cílem je ten nepřátelského skladu probít a odpálit ho. Na místě můžete najít pyrotechniku a zapalovač. Když se tam probijete a odpálíte muniční sklad, máte velkou výhodu nad nepřítelem a mnoho bodů navíc. To je sekundární úkol. Nepřítel má ten samý úkol, tudíž musíte i svůj sklad ubránit. Super, takže úkoly, všechny 3 body zajistit, odpalit nepřátelský sklad a svůj sklad ubránit. Připravte se, je pár chvíli. Takže deathmatch, jo? Vlastně klasika. Okay. To všude jde. Shit. Jo. Hele, teďka je skrčený, má hlavu takhle. Ve výšce pasu. Ale nalevo, u nás. Chceš to rozsvítit? Není tam. Neslí. Vzadu, jo, někde. Teďka tady na rohu. Určitě, kámo. Nenatáčíš náhodou na YouTube? Ano. Natáčím. Jo. A byl jsi v sedle? Jo, byl. Ty jsi tam byl taky? Jo, ale viděl jsem tvoje videa, víš? Dobrý? Jo. Super. Máš odběr? Jo. Frajer. Drž. Hele, myslím si, že jo, ale uvidíme, budu mít čas. Víš, jaký pro záběry. Ty jsi kokot. Jo, jsi na blindfire. Mají. Pěkný. To je frajer. Štít. To je frajer. No barák jsme dobře potlačili, kámo. Se podívat tamhle za nima ven. Chceš kde? Se podívat? Kde jste kdo, vole, buzíci, zakempený? Je mě slyšet, ne? Jo? Joe, kde jsi? Barák, kámo, vevnitř. Já strašně blbě slyším, ale asi barák. Ano, opakuju, barák, vevnitř. Pojď dál, kámo, ten barák je náš celý skoro, jo? Pojďme dovnitř. Co říkáš? Hraje tady i v kladě Majky? Jo, kámo, to chvíli přijde. Teď mě hledá akorát. Musíš zařadit Majku. Dělej, pojď. Tady, pojď, řekni, Majku, pojď. Majku. Dělej, řekni, Majku, tady jsme. Majku. Tady máme fanouška, kámo, ti hledal. Nazdar. To jste jako tady kecáte, jo? Ne, tam jsme byli vzadu, kámo, celý jsme tady vyčistili more. Vole, jsme se plazili jak krysy. No. Po půl hodině uděláš takhle, vole, dostaneš jí, vole. U těch kolejí nebo ty hned? Za nima ještě. Ty vole. A je to tam dobrý. Jsou tam dělíky různý, jako prolejzačky. Ty se spázil. Fakt dobrý, no. Wow.
Čumíš, věď, já ty. Já bych chtěl vidět. Tak Tam pojď, teď jdem tam pušnout. To zničit, kurva už. Mám 1 kill a to ještě vlastního. Konečně jeden aspoň. Děláš si prdel. Ty vole, to si fakt děláte prdel. Ty vole, sorry. Krávo. Já konečně dostanu toho snajpera, on mě zabije můj. Lou, máš jo? Jo. Počkej. Jdem úplně do zádu tamhle. Tady spodem, no. Michael, jdeme. Tady spodem. Ty jo. No. Pojď. Zefrer. Ale tady. Ale musím říct, cením videa. Díkamo. Ale tady to vylíz taky docela překvapíme, ty vole. Nahoru? Ne. Hele. Tam přímo před náma, ale tam je. Až tady není úplně moc nahromadě. Bacha. Pojď, půjdu tady, jaký je to křovíkám. Už jde. Už jde. Už půjde, kámo, jo? Čekuj tamhle zprava, jo, bacha. Jdou nás pobíhat. Kokot. Okay. Abych šel do píči odtaď. Nevím, zpátky. Já bych šel k autu se nabít zásobníky. Ty nemáš tleničku? Ne. Takže co, kam mám vylízt tamhle na ten... Jau! Na ten komín? A budu to střílet ze zhora? Jo, protože by si mohl střílet normálně rovně. A ne jak normálně. Pepo, zastřel ho tamhle vzadu. Jo, jasně. Co to meleš, ty káre, vole. A teď to lítá normálně, ne? Jo, ale předtím to mělo přehopovaný. Protože já nevidím do dálky, do prdele. Takže... Ale já chápu, že takhle dostřelí 400 metrů, vole. Ukaž, jak to lítalo, ta kulička. Ale šiu. Ne, to letělo takhle. Jsem střílel na ptáky. Ze zhora na škebu. Tady. Na ptáky jsem střílel. Čuho, kdybys tady to normálně přestřelil. No jasně no. 4 hodiny. Jsem to dobil zase až do zádu. Pak musel jít pro věci zpátky, takže na to pěkně zvyšil. No ber věci a jdem, ne? Teď se mění strany stejnak, bréšku. Ano. Change, vole, size, bro. A já tam půjdu jak král, protože tam... Počkej, udělej. Ne, víš koho ne? Jo. Ne kuličku mojí, ale Ne, moji kuličku. toho fréra, vole, chodí. Toho taky ne, kámo. Koho? Myslím tohle.
je tohodle. Já stejně nejdu hrát. A co tady budeš stát? Jdeme, ne? Ne, já se větrám. Pojď, jdeme. Co tady máte za bouličku? Get out. Get Co to je? Co to je za tenisáček? taky to video? Get out. Co tady je za... za tenisáček? To je odhazovák. Odhodí to. Kámo, tak teď vám křiče úplně. Tak pojď, jdeme už. A kam? No na druhou stranu, Tak ne? já vemu kapu, ale. No Já tak, vemu Mku na sebe a kapu rovnou. a ty máš tady věci ještě nějaký? Kapu a Mku. Tak jdeme. Pojď sem, ukaž ten krk. Krk. Jaj. Rozštípal mé čistý průstřely zase. Ukaž krk, koukni doprava. Tam máš kuličku, ne? Ukaž. Pěkný. Dobrý. Co? Dám další, chceš? Ne. Když tam budou gádže, tak dostanou. Co máš tu hore, ty kreténe? Teď jsi živej. No tak vole, tam půjdu mezi červenýma rozbitej. Počkej, vole, postřílím. Dej to dolů. Jako hraješ ještě? No jasný. Až dostaneme, tak vole, jdem rovnou, že jo? Ale jako stejně rovnou jdem. Co je ty vlasatý zmrdy, máš problém, vole? Polož si zbraně na zem, okamžitě. Pardon, co říkáte, pane? Okamžitě polož si zbraně na zem. Buzu M4 kluk. Co ty jdeš na ryby? Rozumím. Ale. Kámo. Granát ti dám. Na, je odeštěný. Nebouch! Dobrý, máš ho tam. Jim nebouch. Ne, to nebouch. Fakt, nebouch. Máš ho zajištěný, vole, nebouch. No, teď jo, tady to jsou akustický granáty. Zabral? Tady to je, vole, to není Teď tam je pojistka, vole. Tam máš pojistku. Já vím, že tam je pojistka, to je pyrogranát, proto se nesmí ulišťovat. Jo, takhle. Ale funguje jako nahod logicky, jo? Tak tomu nerozumím. Tohle je trošku nedorozumění pravidlek, jo? Musím dělat něco ten grát zaplatil. Budeš házet rovnou šišku. No, ne, no, ale na to dělat nejde, ideálně to jde. Ale to jako nefunguje, bude pak. Já tady to si dělám, nejde, to nefunguje, jak jsem na příliš normální. Ne, tady to... Může se zkus doplývat sem a můžeme... Pozdě, vole, neviděl jsem vestu. Mám. Vůbec nevěděli, kámo. Na mě čuměl a do ní střílel. Furt na mě čuměl, jakože co děláš, vole. To nečekali od mě. Já jsem tu dal třetím granátem. Mrtvolá! Chutnal vám, chutnal. Lol. 3 odcházeli. Tak pojď dát loket. To je debil. Dělej, dej prásně do té zdi, kámo. Oh. Co děláš? Má chytnul rage, Jsem dostal to, loket. neschválili mu občanství český. Dělej, dej tomu. Dělej, už to padáš. Naše nebo čí? Naše no. Naše. Spadne ty káre tady. Ty blante. Už to lítá. Vedle. Už to lítá. Jo, ale kámo, mě sem nedostřelej. Protože nemají super kvéry, brášku, takže sorry víc.
Dobrý? Dobrý, dík. Dobrý, dík. V pohodě. A nedostal si náhodou, kámo? Neřekl jsem. OK. Musím víc trénovat, kámo, na osoby metr ode mě. Počkej, ale já jsem toho, co ti sundal, tak jsem se střelil a on zalez. Dělal jakože nic a pak nám vešel dozad. Aha, no, ty vole. No, a já jsem nebyl vidět, takže dostali jeho. Já jsem šel na výměnu, protože jsem věděl, že tam ten týpek je. Vykouknu, střílem do něj 2. Frér do mě, zabije se tam, zlomí si nohu. Já ho tam ošetřuju, vole, čůráka, a on mi ještě do držky říká: nestrefil ses. To si pal na tom místě, ty vole. A říkám, ty nejdeš, vole, se mnou, ty kára, když te tady lovím z té díry, ty smrde, vole. Nestrefil ses. Bych ho nasypal na té zemi, ty vole. Jsem to nenáviděl. Za ten spawn, vole, že jsme tam kempili ve 3.